Tak zdravím u dalšího videa, tentokrát u vařených masných výrobků a budeme vyrábět světlou a tmavou tlačenku. K ruce budu mít knihu od Václava Šedivého Československé masné výrobky, kterou si samozřejmě můžete koupit, pokud přeze mě zadáte na stránkách www.osis.cz heslo Ducháček velkými písmeny, ještě navíc dostanete slevu. Budu vyrábět tmavou i světlou tlačenku, budu ji vyrábět podle sebe, nicméně proč podle sebe a ne podle té knihy, je to proto, že v té knize je opravdu spousta receptů, každý si vybere to, co mu chutná. Vesměs se ty tlačenky, liší tím, že tam je třeba trošičku jiný koření a jiný poměr masa. Takže tady jsou třeba, já nevím, mám tady napsanou krevní tlačenku, hornickou, domácí uzenou, moravská, paskovská, pražská lahůdková, selská, selská tmavá, slezská tlačenka, spišská tlačenka, klasická světlá tlačenka, co budeme dělat my, a světlá tlačenka masová, lidová, tmavá. Jo, je tam těch tlačenek, těch receptů velká spousta. Jak říkám, liší se to hlavně tím kořením a potom poměrem masa, já nevím, vepřovej hlav, kolen a tak dále. Takže podle té knížky si každý vybere to, co mu chutná. Já budu dělat to, co chutná mě. Eliško, podrž knížku. Tak, budu plnit potom do obalů jak umělejch, který se koupí v drogerii, prostě kdekoliv, tak budu plnit i do vepřového žaludku, který jsem si vyčistil, když jsme zabíjeli, a mám ho připravený právě na naplnění, tak jak se to vlastně na zabíjačkách klasicky dělávalo. Já těch tlačenek budu dělat hodně. Z jednoho prasátka se nechá udělat třeba, já nevím, 4-5 tlačenek. Já je budu dělat dneska víc, protože ještě potřebuji podělit moji rodinu. Takže voda v brutaru už mi vaří, jo, to je vidět. Dívejte na to, ani tu pokryci pomalu nemůžu udržet. Tak, a začnu tam dávat maso. A začnu ho tam dávat to, co mám z kostí dolů. Takže hlavy. Samozřejmě hlavy jsou očištěný. Potom budu dávat kolena. Mám tady i kus laloku. A nakonec ještě tady spousta vnitřností. Jsou tady vepřová srdíčka, jazyky, takže to tam všechno naspu nahoru. Tak, samozřejmě tohle to už jsme museli dokoupit, protože každý prase má jedno srdíčko a jeden jazyk, krásná věc. Já tu vodu s tím masem nesolím. Můžete přisolit malinko, ale nedělám to, protože to všechno potom budu dělat nakonec, až to budu míchat. Takže pro mě, už jsem na to takhle naučený, takhle zvyklý, takže soli prostě budu až potom ve finále, to samozřejmě všechno uvidíte. Jinak, co se týká dalšího masa, který tam ještě půjde, tak jsou to kůže. Jo, to je jasný, můžou být i nožičky vepřový, ale hlavní jsou kůže. A ty budu potom vařit zvlášť, protože ty se musí semlít. To vám potom samozřejmě všechno vysvětlím. Kdyby někdo třeba neměl rád kůže, ale potřebuje, aby prostě ta tlačenka držela pohromadě, tak může udělat i to, že ty kůže vyvaří, hodně kůží vyvaří, použije vývar z těch kůží a kůže potom tam prostě dávat nebude. My tam dávat budeme, protože samozřejmě do tlačenky patří. Takže teď budeme přikládat, vařit. Máme zhruba tak hodinku a půl čas. Jinak maso se vaří ne úplně do měka, jo, aby se rozsejpalo, to se nedělá u tlačenky, protože tlačenka se potom ještě, když už je naplněná v obalech, tak se ještě znova dováří. Jo? Takže prostě maso bude takový měkký, ale ne úplně, aby se rozpadalo. Takže zároveň jsme dali vařit ty kůže, ty se dělají zvlášť, ty budou hodně rozvařený, jo? To je třeba prostě uvařit potom hodně.
Takže maso máme měkký. Jo. Vypadá to moc hezky. Není to ani rozvařený, ani jak to, nebude to akorát. A budeme teď vydávat, aby nám to pěkně vychladlo. Takže, Eliško, na. Takže, aby nám to nespadlo, že jo? Třeba opatrně. Tak. Máme ten lalok. A tady vezmu takhle tu hlavu, jestli mi to půjde. Tak. Jo, to vám právě chci na té hlavě ukázat, že... Hele, už to jde od kosti, ale ne úplně, úplně tak, jak by člověk předpokládal. Prostě musí to být tak nějak akorát, jo? Aby to nebylo úplně rozvařený. No, takže já se tady budu vyndavat. Vyndavat, klidu. A necháme to vychladnout a začneme krájet. Mezi tím se pak ještě budu dělat ty kůže a to a všechno ukážu. Tak, maso máme skladlý. Eliška už začala čistit tadyhle šlupky z jazyku. Jo, to tam prostě na tom být nemá. Obere se to z kostí. A už pomalinku jsem začal krájet. Bude se krájet pěkně na malinkatý kostičky. Čím libovější, tím můžou ty kostky být větší. Když se tam potom bude dávat tadyhle nějaký tučnější, tak to zase dělám na ty kostky jakoby menší. Jo? Snažím se to dělat jakoby poloviční, než to libový, no. Jinak jsou ještě lidi, kteří dávají játra do tlačenky. Z mýho pohledu je to nesmysl, nedávám. Takže to jenom tak. Jo, jinak ty srdíčka. No, ty jsou v pohodě. No, tady se odřízne kousek té aorty. A jinak krásně všechno libový. Takže kůže jsou vařený. Ty budeme teď mlít na mašince. Budeme to prokládat cibulí a česnekem. Jo, nebudeme prostě dělat, lisovat česnek, vezmeme to zároveň s tím, na té mašince, aby jsme to měli všechno pohromadě. Jo, takže kůže, cibule, česnek, všechno dohromady to tady se mlí. Až to bude samletý, tak potom si to všechno to dílo dáme tady do toho vývaru, co nám zbyl z těch kůží, protože jinak by se nám ty kůže, když vystydnou, strašně moc jakoby smrskly k sobě, přilepily, byla by to jedna velká hmota a těžko by jsme to rozmíchávali, jo? Takže potom, až to bude všechno hotový, samletý, tak se to smíchá zpátky s tím vývarem a budeme to dávat do jídla. Takže všechno pokrájený. Teď budeme kořenit. Mám tady trošičku nového koření dám. Hodně pepře. Hodně majoránky. Česnek už máme v těch kůžích. A cibuli taky, že? Tak jak jsem říkal, nového koření dáme méně. Tak, ještě jsem myslím nezmiňoval. Zázvor a ten jsem někde zapomněl, nevadí, takže dáme majoránku. Takže zase to tam takhle vysypem. Ta voní. A protože je takhle pěkně udělaná a bude vonit ještě víc potom, až ji zalejeme vývarem, rozhodně není třeba s tím prát v ruce, dělat z ní kaši. Takže vypneme kameru, já skočím pro zázvor. Tak zázvoru taky méně, se nám bude sypat, jo, už nám to jde. Tak, takhle to necháme. Teď vezmeme ty kůže s cibulí a s česnekem, máme to teplý a krásně to takhle přelejeme přes to koření.
Tak. Samozřejmě přelejeme vývarem, hodně horkým. To koření se nám krásně jakoby spaří. A hodně, hodně ta vůně se a ta chuť uvolní do ty tačenky. Tak kličko míchej. Kecákat, jo, hezky to rozmíchat. Tak, ukáž. No, ještě to máme hodně hustý, to znamená, tam ještě přidáme vývar. Pak se bude ochutnávat, jo? Tak, ještě už to má trošku rozmíchaný. Takže ve finále, počkej, přestaň, dáme sůl. A budeme solit tím způsobem, že to skoro jakoby přesolíme. Protože maso jsme měli neosolené, to znamená, že ta sůl se všechna vsákne potom do toho masa, jo? Tak Eli, ještě vydrž, já ti to ještě přeju dalším vývarem. Jo, máme to hodně hustý. Tak a míchej. Všechno zamíchaný, ochucený správně. Je to perfektní. Začnu narážet a začnu tím žaludkem. Každý žaludek má dva vývody. Jedním, do kterým to teče, a druhým, kterým to jde ven. Tak jeden už mám podvázaný. Druhý budu zavazovat teď, až to naplním, jo? Takže, a snažíme se vždycky, když to plníme, samozřejmě sádlo je lehčí, takže nám plave na hladině. Tohle máme libový, takže to prostě brát jakoby průběžně, jo? Tak, a jdeme to do toho cpát. Také to krásně naplníme. Tak. Ještě se nám tam možná malinko kousek vejde. Teď to vytáhnem. Tak. Pořádně, pevně zavážem. Snažíme se, aby tam nebyl vzduch. To znamená zavazovat. Jdeme sem prstama. Zavazovat tak, aby jsme to měli plný, no. Tak nám to moc nejde, nevadí, takže utačíme víckrát. Protože tohle je důležitý samozřejmě. Tak a vždycky, když dělám tlačenku do žaludku, tak si vzpomenu na ten film o tom Bohoušovi. Ten, jak si dával ty závody s tím Bernardínem, do toho víc ní, jo. A on si tam měl tlačenku a už nemohl a ten mu povídá ještě tu kůžičku. No ježiš, teď kůžička je nejlepší, nebo jak to tam povídal, že jo. Takže tak, hele, takhle mám tlačenku v tom, podívejte se, tohle to už můžeme uříznout. Takhle to celý půjde do vody, uvařit, do butaru, ostatníma. Tak, teď si ještě vezmu papírový obal, Janě, podej mi papírový obal. Tak, ten si naplníme úplně stejně. Jeden. Nese, deset, jich nese. Naplníme plný a dáme tak, aby jsme tam neměli ten vzduch, takže takhle vymáčknu. Vezmu si provázek. A vlastně budu ho vázat tak, jak už jsem vám ukazoval, když se dělají salámy, jo. To už nějaký video na to je natočený, takže nemá cenu to nějak moc omílat.
když se kupují tlačenky v obchodě, nebo tlačenky obaly, ty papíry, tak jsou z obou dvou stran otevřený, takže se musí zavázat jak z jedné, tak i z druhé strany. A já, protože to budu dávat do brutaru, aby se mi to dobře vyndavalo, tak jsem si tady udělal ještě takovou smyčku. Takže pak to vezmu ze spora, aby jsme to neprotrhli. Jo, to je taková jenom taková vychytávka. Tak jo, takže já si to ještě to naplním a půjdu dávat vařit. Takže já mám naplněné tlačenky, tady je světlý, tady budu dělat tmavou. Tmavá tlačenka to je jenom prostě to, že přidám krev do díla, nic jiného. Jo, takže to udělám. Jo, to je celý. Koření, všechno tam zůstává stejný, i ta sůl. Jo, jenom prostě přidáme trošku krve. Tak, to by mělo stačit. No, nabízí se, že bychom mohli třeba malinko přisolit, když jsme tam přidali tu krev, ale ono té krve je opravdu tak strašně málo, že to prostě bude tak akorát. Jo? Takže takováhle úrodička tady je. Tadyhle jsou světlý tačenky, máme tady pár tmavých a bude se to dávat do brutaru. V brutaru to budeme vařit, nebo vařit. Aby to nevařilo, aby to nepopraskalo, jo? Takže prostě v horké vodě. A tyhle ty tlačenky tam nechám tak zhruba hodinku, hodinku a půl, to by mělo stačit. Ty tmavý, ty tam budou o půl hodiny díl a zároveň tam bude i o půl hodiny díl ten žaludek, protože je hodně velký, tak aby jsme to měli všude správně udělaný. Takže se takhle vezmu. Dám to tam. Mám i ty provázky, že jo, jak jsem si tam dělal. Takže opatrně to tam budeme pouštět. Uvidíme, kolik nám to vytlačí vody, když tak si ho budeme muset odpustit. Tak. No, takže těmhle tím způsobem prostě já budeme vařit. Nic na to není. Hodinu a půl už tam mám tlačenky. Teď začnu vydávat ty světlý. Jo? Takže opatrně, abych si nezničil. Není to žádná sranda v tomto množství. Tak a šup s tím do studené vody, aby jsme to ochladili. Tím způsobem se to všechno vyndám. A ty tmavý tam ještě budeme nechávat půl hodiny. Jo? Takže to by zatím stačilo. Takže také to mám vyndaný. Ochlazený ve vodě. A teď se to bude sušit. No, sušit. Chladit také na vzduchu, s tím samozřejmě, že se musí ty tlačenky neustále otáčet. Jo, teď z kraje častěji, aby prostě to nebylo všechno na jednom místě. No. A to už asi znáte. Tak už se těším na ochutnávku, hlavně na ten žaludek tadyhle. To vypadá toho hezky. Takže je tady den D, den ochutnávky. Koukněte, jak to vypadá. Já si myslím, že to nemá chybu. A jdu do toho říznout. Máme tady takový malinký technický problém. Já jsem tady rozkrajoval tlačenku. Povídal jsem vám tady něco. Bohužel kamera nenatáčela, takže užívám rozřízlou. Koukněte na to, jak to krásně vypadá. Jo. Dokonce jsem si i tady kousek zakrojil, ochutnal. Chutná to bezvadně. Takže podívejte, a ta mozaika to prostě nemá chybu, jo. A tím, jak se to otáčelo, tak vlastně máme jakoby tučný to, který vlastně je lehčí než ostatní maso. Jak na téhle straně, tak i na té druhé. Jo, je to prostě tím, že se to dobře otáčelo, takže to je jenom na vysvětlenou. Takže já ještě se zaříznu jeden kousíček. Takhle. A jo. Takhle sloupneme kůžičku. Žaludek. A plnými ústy budeme vychutávat si tu chuť moc dobrou. Takže takhle by to mělo vypadat.
No, takováhle krásná mozaika. Doufám, že se vám dílo taky povede, až budete dělat vy podle mýho návodu. Nezapomeňte na Vánoce, už myslet na dárky, to znamená, pokud se vám, pokud chcete někoho překvapit, svýho blízkého, který taky takhle kutí jako já, pořiďte mu knížku Československé masné výrobky nebo nějakou jinou z té nabídky na www.osis.cz. Nezapomeňte velkými písmeny dát heslo Ducháček, abyste měli slevu a máte nádherný prostě dárek pod stromeček. Z mý strany vše a budu se těšit do dalšího videa.